Milé pleteřky a háčkařky, dnes bych vám ráda ukázala, jak se rozpletla. Opět jsme usedla. Vidíte, že jsem nahodila na svetří, který bude rozpínací. Není raglánový, ale je to opět pletené sedlo. Rolák, který mám v současné chvíli na sobě a který jsem vám ukazovala v předchozím videu, má obrovský úspěch. Máte zájem o návod na něj, takže všechny už jste nahodili a vesele pletete. Ponožkové příse se vám asi taky líbí od firmy Opal Hundertwasser, protože je kupujete. Já mám obrovskou radost, protože ten svetr mám strašně ráda. Dnes, i když je první mája, mělo by být teplo a sluníčko, tak je šílená zima a tady v Brně prší, takže já jsem si ho oblékla, abych tu nezmrzla, abych nemusela topit a taky proto, abyste viděli aspoň kousek z toho svetru. Nahodila jsem hned na svetr druhý, rozpínací, protože jste si o něj říkali a psali a já popravdě řečeno jsem to chtěla taky zkusit a hrozně mě to láká takový svetr mít. Ten svetr je velmi, velmi příjemný v tom smyslu, že nedělá široká ramena tak jako raglán, krásně sedí a můžeme právě dělat takovéhle věci, jako například plést ten svetr pruhovaný od vrchu dolů. Tak, jejda, tady mi teď utekla oka. Vykládám a nedávám pozor a horší je, že nemám brýle. A tak naštěstí jsem ta oka chytila včas, ale bez těch brýlí je to teda celkem mazec to zase vrátit zpátky. Tak doufám, že to mám správně. Tak, ale co vám chci teď ukázat? Já vám chci ukázat, jak rozplétat oka tentokrát za příčnou nit, protože tak, jak jsem rozplétala původně tady na tomhletom zeleném svetru, tak, aby to nebylo vidět, tak jsem nepoužívala rozplétání za zadní niť, protože tamto jedno očko potom vypadá jako obrace a v tom hladkém jersey to není hezké. Tak jsem používala rozplétání za oko ze spodní řady, což jsme si i ukazovali na tom, kdy jsem vám to učila, když jsem vás to učila při pletení ponožek, ale ještě pořád to nebylo ono, tak jsem se rozhodla, že budu používat rozplétání za příčnou nit, což je asi takové nejméně viditelné, i když samozřejmě před vypráním to na tom svetříku je podstatně víc vidět, ale po vyprání si myslím, že už se to skutečně úplně ztratí a že tam nebudeme to rozplétání vidět nebude vůbec. Tak a já vám teď ukážu, jak se to rozplétání za příčnou nit dělá. Ukážu vám to v tom případě, kdy pletete stejně jako já, to znamená, že to hladké oko máte otočeno a vypadá, jako by bylo anglické. Ten, kdo plete klasicky hladce, tak si to udělá podle svého, ale princip je takový, že musíme vlastně to oko, které na té příčné niti budeme dělat, jakoby převrátit, ono se nám skříží a skryje nám právě tu dírku, která za normálních okolností vzniká. Tak já si vás teď přiblížím a ukážu vám, jak se to oko rozplétá. Tak zkusím zůstat v záběru s těma rukama, což je vždycky velmi obtížné, když mám koukat do pletení a ještě navíc. Tak. Teď chci udělat z jednoho oka dvě. Budu postupovat tak, že si tu pleteninu tímto způsobem takto jakoby roztáhnu a tohleto mezi tím je ta příčná nit, která nám bude pomáhat. Tak, levá jehlice se takto píchne zepředu do té pleteniny. Ano, to znamená ne takhle zezadu, ale zepředu. Nabere se na levou jehlici a teď pravou jehlicí to oko budu plést naopak zezadu. To znamená, půjdu pravou jehlicí za práci, tady si takto naberu to oko a upletu ho hladce. Tak, vyběhla jsem ze záběru, nevadí, uvidíme to na příštím záběru. Tak, upletu 9 ok, protože takto mám v návodu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak a teď pozor, roztáhneme si tu práci, tohle je to ta příčná nit, to znamená, já ji naberu levou jehlicí
zepředu, tak to si ji jakoby napnu. A teď pravou jehlicí zezadu to oko upletu. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Tak, už teď vidíme na tom pletení, že tady žádná dírka nevzniká. Ukážeme si znovu, to znamená, roztáhneme si takto. Teď levou jehlicí zepředu podebereme přízy. Pravou jehlicí zezadu, to oko zezadu, to oko upleteme. Sejmeme a tím jsme si rozpletli jedno oko na dvě. Jeden, dva, tři a tak dále. Tak vidíte, že tady v tom úpletu, v těch předchozích řadách, rozplétám tak, že to prakticky na tom úpletu není vidět. Jsem přesvědčená o tom, že až vám ten svetřík ukážu po vyprání, takže vůbec nepoznáte, kde jsem rozplétala. Tak, ještě vám něco málo o tom svetříku řeknu. Ten svetřík samozřejmě opět na něho bude návod. Ten návod bude napsaný velmi obdobně, jak ten předchozí. Budou tam samozřejmě nějaké fotografie, budou tam videonávody doprovodné, včetně tady tohoto, kde ukazuju, jak se rozplétají ta oka tak, aby to na tom hladkém úpletu nebylo vidět. Tenhle ten svetřík pletu ze 100% merinovlny. Pletu ho na poměrně malých trojkách a to z toho důvodu, že chci, aby ten úplet byl hutný, protože merino má tendenci se vytahovat svojí vlastní vahou. Takže kdybych ho teď pletla hodně volně, tak on se mi potom natáhne a budu mít svetr spíš pro velkého chlapa než pro sebe. To znamená, že u 100% merina rozhodně doporučuju za prvé udělat si vzorek, což jsme si už mnohokrát říkali a opakuju to znovu. Musíte si udělat vzorek, abyste mohli určit, na jak velkých jehlicích budeme plést. A taky ten vzorek vám potom pomůže spočítat spotřebu toho svetříku, který si namýšlíte, a jak se počítá ta spotřeba podle vzorku, to jsem vám ukázal, to vám ukážu teprve, vlastně to video se zpracovává, bude vydáno až po tomto videu, takže ho teprve uvidíte, tam v tom videu vám vysvětlím, jak se počítá spotřeba podle vzorku, ale ten vzorek se v každém případě musí nejdříve vyprat. Tak já jsem si ten vzorek tady samozřejmě na tento svetřík upletla. Když vidíte, tak tento úplet je poměrně tuhý, ale po vyprání už je to měkoučké. Samozřejmě nejdřív jsem vzorek upletla, změřila, potom vyprala, opět změřila, spočítala jsem si oka a podle toho jsem potom nahazovala. Tady jsem zkoušela, jak budu plést knoflíkovou lištu, jestli klasicky nebo tímto způsobem. Já tam knoflíky dělat nechci, chci to mít nerozpínací, takže asi použiju tohleto, ale to se ještě všechno uvidí a v návodu se to dozvíte, a to vlastně ještě sama nevím. Takže dnes jsme se naučili, jak se rozplétá jedno oko na dvě pomocí příčné nitě. A v příštím videu si ukážeme, a to je takové stěžejní video, protože zjišťuju, když vidím vaše práce, které mi posíláte na fotografiích, že moc nevíte, jak navazovat jednu barvu na druhou, když musíte jakoby navazovat tu přízi. Tak já vám tady ukážu v příštím videu, jak postupovat. Tady je to ještě samozřejmě v tom rozpracovaném. Tady nebyl použitý jediný uzlík. Já ty konce do toho úpletu zaplétám. Až po vyprání budu teprve stříhat tady tyhle ty cancourky, protože tady tohleto ještě budu malinkato zašívat zase do protisměru, prokličkovávat zase zpět a tím vypráním, i když ta příze má úpravu superwash a nebude se plstit ani srážet, tak se nám tím vypráním trošičku přece jenom ten cancourek v tom úpletu zachytí, nebude nám vyklouzávat. Ta úprava superwash má trošičku v tomto nevýhodu, že ta příze je kluská, takže jakékoliv uzlíky
a zaplétance a podobně nám z toho úpletu vyklouzávají. Zatímco kdybychom měli 100% vlnu, tak po vyprání už se s tím samozřejmě nehne, protože nám to zaplstí krásně. Ale nicméně po vyprání potom ustříhám ty uzlíky a uvidíme, jak je to krásné. Tady tohleto zaplétání postupné při měnění přízí jsem občíhla u Stevena Westa. Já už jsem to viděla víckrát na YouTube takhle zaplétat, ale on to ukazoval moc pěkně. Já teda ty jeho projekty moc nemusím, protože jsou na mě příliš divoké, ale nicméně tohleto, tahleta technika je velmi užitečná, takže já jsem ji používala už předtím, teď jsem ji trošičku upravila podle něj a v příštím videu vás to naučím. Zatím se s vámi loučím. Příze, jehlice a vše potřebné pro pletení a háčkování najdete na našem e-shopu www.katrincola.cz a budu ráda, když na našich facebookových stránkách, které se jmenují stejně Katrin Kola, tak zveřejníte nebo mi pošlete vaše projekty, které podle těch mých návodů a mých videí děláte, a určitě to potěší i ostatní pletařky, protože jsme samozřejmě všechny zvědavé na to, jak pletou ostatní, a já se na to ráda dívám a jsem ráda, když moje videa pomáhají někomu, aby se naučil nějakou novou techniku. Takže se s vámi zatím loučím. Naschledanou.